Emoji ve filmu je taková věc, která obletěla svět a rozeznělo se jednohlasný, tenhle film je hrozný. Ale co je na tom vlastně pravdy? Přeci jenom smajlíčci a mini obrázky zeleniny jsou velmi populární v textových zprávách, tak proč o nich vlastně neudělat animák? Už na začátku to ale trochu zabolelo, když v úvodní animaci někdo vyfotí sochu dámy z Columbia Intra a mrskne místo jejího ksichtu emoji. Ok, skvělý, I guess. Ale dobrý, šance jsou, že tenhle film nebude tak moc bolet. Především, když začínáme tím nejvíc ohraným monologem. Svět je tak záhadný a magický, ale tohle není můj svět. Myslel si, že mluvím o zemi, mluvím o mobilu. O mobilu, ke kterému jsou děcka přilepený každou vteřinu. Já, jak ty technologie ničí naše děti. Na druhou stranu se tady máme cítit špatně za emoji a ostatní aplikace, které v podstatě nemají co dělat, pokud je nepoužíváme, takže já hádám, buďte víc na svém telefonu. Hlavní věc je teda jednoduchá. Tenhle kluk má rád tuhle holku. Holka mu pošle zprávu a kluk přemýšlí o tom, jak jí odpovědět. Tím se dostáváme do světa emoji, Textopolis. A popravdě tady to nevypadalo prozatím tak špatně. Animace má svůj jistý šarm a v pozadí je vidět hodně maličkostí, které dávají pocit živoucího světa. To není popravdě špatný začátek. Naše hlavní postava je Pche. Víte, ten smiley, který ho pošlete, když vám je všechno jedno, ale ten je trochu divný, protože umí dělat i jiný emoce než jenom Pche. Takže se jedná o podivnou anomálii a všichni ho tak trochu nesnášejí. Stejně tak umí udělat tenhle ksich, který rozhodně bude nějaká emoce a dneska Pche má jít poprvé do práce a ta funguje v celku jednoduše. Dojdeš tam, uděláš ksicht, jdeš domů, easy peasy. Ale pak přijde taková zvláštnost. Pche má rodiče. Taťka Pche a mamka Pche, to je tak hnusný slovo, což znamená, že emoji mají děti. Ok, random, ale taky, že každý telefon má několik emoji se stejnou emocí, aby se mohly dát dohromady. Ok, dává smysl? Jen tak mimochodem se náš hlavní emoji jmenuje ve skutečnosti Jean. Taťka ale řekne, že Jean do práce nepůjde, protože by to podělal a mohl by omylem udělat jiný obličej než Pche, což by vyústilo ve velký špatný. Jo a ignorujte dvě emoji Bobku, který tam dali, protože si mysleli, jak strašně vtipný to bude. Nebo jako já nevím, jaká logika zatím byla. Podívejte na tenhle ten hýbající se Bobek, který dal nějakýmu chudákovi hodiny na vytvoření a zanimování, smějte se mu. Zpátky k Jeanovi. Taťka se bojí, že to Jean podělá, ale mamka nakonec řekne, že svýmu synovi věří a to je ta největší chyba v jejím krátkým životě, s tím, jak často si lidi telefony dneska mění. Ale Jean jde hrdě pracovat a tady je další noční můra. Čím víc filmů sleduju, tím víc cítím, že každá druhá postava vypadá jako něco, co mě bude strašit do konce života. Jestli jako takhle vypadá usmívající se emoji, tak už ho nikdy v životě nepošlu. Tahle milá dáma je tady vedoucí, protože jak sama říká, je jedna z těch původních emoji. Ok, dává smysl. Myšlenka je teda jednoduchá. Když chce kluk v realitě poslat emoji, tak jednoduše emoji stojí ve svým boxíku, skener ho seskenuje a emoji se pošle. Ok, tak jo, ale proč? To je nejvíc složitý systém existence, o kterým jsem kdy slyšel, ale je to práce, hádám. Ale jak bylo vidět, tak emoji mají i vlastní existenci a život. Co když chce kluk poslat zprávu, ale emoji není ve svým boxu? A ne, je to tady. Systém se rozpadá. Ale můžeme říct, že tenhle svět funguje v jiném čase než reálný svět. A proč ne? Pak dostaneme nahlédnutí do VIP části pro emoji. Tahle party jede pro emoji, který jsou ty nejoblíbenější v klukově mobilu. Jinak řečeno ty, který posílá nejvíc. A tohle je high five, placák nebo prostě ruka, to je jedno, který se snaží dostat na party, ale podle všeho ho kluk už dlouho neposlal. Jo, takže pan kluk neposlal placák, ale v poslední době poslal pivo, rtěnku, rty a kostku. Aha, tak jo, ok. Ale je to tady. Velký moment, přichází čas na skenování. Takže zpátky do reálného světa, kde pan učitel učí o hieroglyfech. Chápeš, protože je to obrázkový písmo, stejně jako teďka používáme obrázky emocí na vyjadřování emocí. Tyjo, to je chytrý. Týpek kluk jde poslat zprávu a vybírá si Pche. Jean se připravuje udělat ksicht, ale podělá to a zpanikaří a začne dělat různý ksichty, což překvapivě mobil dokáže nějak použít a vytvoří naprosto nový kombinační emoji. Jean zpanikaří ještě víc a totálně rozbije všechno kolem. No a teď je to prostě totálně v háji, protože teď se chystá schůze rady, aby se rozhodlo, co se nakonec s Jeanem udělá. Zatímco rada řeší, jak se ho nejlíp zbavit, si Jean ještě pokecá s rodičema a řekne jim, jak moc ho mrzí, že je tak vadný. To je tak smutný, ale rodiče ho mají pořád rádi. Snad jednou bude schopný tuhle práci dělat.
Jo, to bylo inspirativní, snad ho nebude někdo chtít brzo zabít. No a hele, tady je Smajlice, která ho chce zabít. Borec prostě dostane okamžitý trest smrti. Ale dává smysl, protože kdyby si kluk myslel, že se mu rozbil mobil, mohl by ho vzít do opravny, kde by došlo k reinstalaci. Takže to znamená smrt pro všechny aplikace a smajlíky. To je tak trochu hashtag blbý, jak relatable pro mladé publikum. A mimochodem, ten, kdo Gina zabije, jsou antiviráci. Tihle fajné hodní robůtci, kteří chtějí jenom smrt vadných programů. Já, to bude příjemný. Takže je čas na smrt, ale Jean uteče. Příště by bylo trochu chytrý možná zamknout dveře. Zatím mimo v jiné části se dostáváme na party, kam se proplížil i High Five. Jo, jen tak znova mimochodem, týpek borec častěji poslal paletu a tanečnici než placák. Ok, jo, proč ne? Pak ale přiběhne Jean a řekne, že roboti útočí. High Five si myslí, že jdou pro něj, protože se proplížil na party, a tak zdrhne s Jeanem. Ok, teď se nám to začíná konečně někam posouvat. A tak oba utečou do tajné části, kde se schovají. Do sklepa, kde jsou všichni emoji, který kluk nahoře nikdy nepoužil. Tam High Five Jeanovi řekne i možnost, jak by se mohl dostat z problému. Stačí, aby našel někoho, kdo ho přeprogramuje, aby nemohl cítit jiné emoce než pche. A tak bude normální pche a bude moct dělat svoji práci. Ok, dává smysl. Nerad přiznávám, že se ztrácím ve filmu o mluvících emotikonech, ale trochu se ztrácím. Tomu prostě jako můžou přepsat existenci, ale jo, prý to fakt zvládnou. A tak Jean s High Fivem domluví, že ho vezme do zakázané aplikace a tam najdou někoho, kdo je přeprogramuje. Podle všeho najdou programátorskýho mástra, který dostal jednou emoji princeznu do cloudu. Chápete, že jo? Ale ještě problém, venku jsou roboti, a tak se musí dostat ven nějak na tajno. A tak si vyhlídnou strom a kaktus, který spí na gauči, a prostě je vezmou a použijou jejich těla. Ale já nechci říkat, že jsou mrtví, ale tady je tak táhnou, visí dost mrtví a nevidím, že by dýchali. Jo, ryb. Ale funguje to a dostanou se až na okraj apky. Vylezou ven a tady je meziprostor, jinak řečeno tapeta. Všechny ty bloky kolem jsou samostatné aplikace. Tady potřebujete vidět všechny aplikace, jako Facebook, YouTube, rozhodně neplacený reklamy. Ale hej, tyhle aplikace dávají aspoň smysl a jsou tam hozený jako forky, takže proč ne? Zpátky ve městě jsou taky pořád rodiče mimochodem, který teď jdou hledat Gina. Ale Smajlice je vidí a pošle roboty, aby je sledovali, a s trochou štěstí je zavedou až k Ginovi, kde ho budou moc velmi hezky a slušně zabít. Především slušně. Poprosit o to, jestli ho můžou zabít. Jean je zatím v zakázaný aplikaci plný virů, trolů a spamu. A tady najdou slečnu hackerku, která dokáže Jeana přeprogramovat, ale úplně se jí do toho nechce. Ta, kdyby jenom přišla nějaká situace, která by jí změnila rychle názor. No hele, tady jsou roboti a jdou zabíjet. Jean se lekne a udělá několik ksichtů a to dámě změní názor, takže zdrhnou a dostanou se mimo aplikaci. No, to bylo jednodušší, než se zdálo, ale dostanou se přes tunel přímo do hry. Candy Crush. Jo, to je taky reklama. Zbytečná reklama. No ale proč ne? Fajn, ok. Jean se dostane na hrací plochu a stane se jedním z bonbónů. Sleduji, jak přeskočím velkou část filmu. Borci prostě dohrajou Candy Crush a Smilobo je venku. Chápem, ok, cool. Důležitý taky je, že kluk si začne všímat, že mobil je trochu rozbitý. Především, protože mu náhodně hrajou zvuky ze hry. A tak zavolá do opravny telefonu, což je solidně blbý. A vy byste měli opravit to tlačítko odebírat. Pokud nemáte odběr, tak ho teďka dejte. Ok, dík. Fajn, hlavní myšlenka borců je dostat se do cloudu mimo telefon. Ale nejdřív musí přejít přes sponzora 1 a sponzora 2. Jako, chci říct, no tak, tohle mohly být normálně náhodné aplikace. Stačilo říct, o ne, jsem zaseknutý v téhle náhodný spojitři hře, cukrová deska třeba, a musím se dostat do nejmenované aplikace, která nás dostane do cloudu. A ještě tam jdou přes Just Dance. Tady si fakt připadám, jako když koukám na náhodnou reklamu. Jen tak mimochodem, důvod, proč chce holka tak moc pomoct Jeanovi, je protože umí dělat ksichty a taky pomůže dostat se přes firewall. Jean udělá ksicht, zkusí heslo a když to nevíde, udělá jiný ksicht, aby si firewall myslel, že to je jiný soubor. Easy peasy, dává smysl. A tady jsou ještě rodiče, kteří jdou na YouTube. Podívejte na všechny ty zábavy. Tady je PPAP, tady je veselý koťátko. Proč je to ale v tomhle filmu? A taky se mamka pche rozejde s taťkou pche. Jak smutné? Je to tam popravdě tak narychlo prohozeno, že jsem to tak trochu vytěsnil, ale je to tam, tak jo, ok. Tady je mimochodem scéna, kdy High Five vyzvrací bonbon a pak ho znovu sní, jenom abyste museli trpět stejně, jako jsem trpěl já. Čas na další aplikaci, kašlat na to, tou je Just Dance. Jo, Just Dance. High Five zmáčkne tlačítko na spuštění hry a je čas tančit, borci. Pravidla jsou jednoduchý, čím víc cool tanec, tím rychleji se dostaneš na konec hry.
Cool. High Five umí dobře tančit, Jean taky, ale holce tancování nejde, a tak Jean holce pomůže tancovat blablabla city a emoce. Pak ale problém, když holce spadne paruka, rozvíme se, že je to princezna, o který předtím High Five říkal, že jako jediná dokázala uniknout do cloudu, ale jak se ukazuje, tak to nedokázala. A taky jsou tam i roboti a ti umí tancovat vážně hodně dobře a tak se rychle posouvají k ním. O můj bože, to je drámo. Ale na druhou stranu zase nemůžu moc říkat. Tohle podle mě byla asi nejzábavnější část filmu, když ty roboti začnou tancovat, tak mi to popravdě trochu zlepšilo náladu. Takže jo, proč ne, ale ta dobrá nálada hnedka rychle zmizí. Borci v reálném světě začne Just Dance hrát uprostřed školy a taky rychle smaže. A tady přichází horor. Jako bez srady, svět Just Dance se rozpadá a rozbíjí, hudba se zasekává, holka, která ve hře je, začne sekavě křičet, zatímco mizí z existence. Ozve se poslední výkřik a tři hrdinové utíkají, ale jeden z robotů na poslední chvíli stahuje High Five do temnot. Okej, to bylo překvapivě temný. Ale teď je High Five v koši a naši hrdinové ho musí zachránit. Cool, stačí jít přes Spotify. Fakt? Vážně? Stačilo říct, to hudební aplikace? Doháje, bráško, to bolí někde uvnitř a navíc mohli prostě doběhnout ke koši. Jako vyloženě tam můžou prostě doběhnout, protože to je kousek. A možná si říkáte, hej, ty roboti jsou všude kolem, dává smysl, že budou chtít jít jinudy a ne přímo po tapetě. Ok, cool, tak si to na chvilku pamatujte, pak se k tomu vrátíme. Takže jdou do hudby. Ale zatím slečna usměvavá přivolá na pomoc nějakýho extrémně silného robota. Jo, a pamatujete na horory v Just Dance? Tady pokračujou. Holka z Just Dance je tady v temnotách s rozteklým make-upem od brečení nad jejím nevyhnutelným osudem. Wow, ok. Takže čas High Five zachránit a tak borci jedou po hudební vodě. Plán slečny princezny je dostat se do cloudu, kde bude volná, jen tak mimochodem, protože v jejím světě musela být princezna a to jí nevyhovovalo. Cool. A jsou tam a jdou zachránit borca placáka. A tak se spustí do koše a vytáhnou High Five a tenhle film je celý takový divný. Protože v určitých částech vypadá, jakože to chtěli mít co nejrychleji za sebou, ale v jiných to vypadá, jakože potřebovali protáhnout na výplň, takže si nejsem jistý, jak to vlastně bylo. Záchrana z koše, ta velká mise, trvala pár minutek, ale hlavně, že byl čas na celý tutoriál Candy Crush. Kdybyste nevěděli, jak se to hraje. Zpátky ještě ke smutnému příběhu mamky a taťky. Mamka Pche zajde do fotek mrknout na hezké vzpomínky a dojde do Paříže. A tohle je popravdě docela cool. Prostě vstoupí do fotky, kde je všechno zastavený a pak odsune pár kapek vody, který udělají cinkavý zvuk. A tohle je ten nejlepší moment z celého filmu, kde to prostě vypadá fakt hezky. Taťka Pche tam je taky a přizná, že on je ten důvod, proč má Jean vadu, protože on sám umí ukazovat jiné emoce. A je to moc hezký a mamka s taťkou se dají zase dohromady. Pak zapnu na fotce filtr a všechno se rozzáří. Proč je sakra tenhle jeden moment tak cool? A proč další aplikace vůbec nebyly využitý? No, zpátky k našim hrdinům, na tohle není čas. Ty jsou u Dropboxu. Hele, jak tam došli? Pěšky. Bez chození přes aplikace. Bez zkratek. Jen tam prostě došli. Proč nemohli jít předtím? Come on. I když možná slečna chtěla prostě jenom tu romantickou hudbu. Kdo ví, to je fuk. Ale teď přichází epický souboj. Ale tenhle souboj je popravdě docela cool. Borec robot se umí natahovat a tak útočí na všechny tři najednou a tak běhají kolem, aby robota zamotali v jeho vlastních končetinách a dokážou tak zdrhnout. Jo, ten boj byl docela cool, ale trval znova jen pár vteřin. Proč sakra ty nejvíc cool momenty jsou tady tak krátký? Do Dropboxu se ale robot nedostane, protože není bezpečný soubor nebo něco takového. A tak je všechno dobrý. A tady je poslední zastávka. Firewall. Jean jde zkusit různý hesla, pokaždý to podělá a taky spálhnej. Chápete? Protože je to firewall. Fire je oheň. To je, okay. Ale potom Jeana napadne, že by heslo mohlo být jméno holky, kterou má ten kluk rád. Jenomže nikde v mobilu není žádná zmínka o holce, kterou by měl rád. To se mi nezdá, ale dobře, budem dělat, že jo. Ale High Five zmíní, že v koši našel zprávu, kterou chtěl borec holce poslat. Zadají do firewallu jméno holky a dostanou se do cloudu. Wow, to bylo zábavný. A v cloudu najdou spoustu cool věcí, především konzoli, kterou slečna může použít k tomu, aby přeprogramovala Jeana na pořádný Pche. Jenomže Jean přemýšlí nad tím, jestli je to vlastně dobrý nápad. A tak dojde za slečnou princeznou a vyzná jí svoje city. Ale slečna ho odmítne, protože Jean není součástí jejího plánu. A tak Jean odchází naprosto bez emocí. Prázdný. A pak ho odtáhne obří robot. A jak? Vždy říkali, že se tam nemůže dostat. Jak to, že se tam sakra dostal? Jak se dostal přes firewall? Come on. V jeden moment se koukne na ikonku pošty, ale zbytek si mám asi domyslet. Se tam poslal, jako zabalil se jako jiný soubor, já nevím. A je tu další problém. Kluk v reálném světě je v obchodě s mobilama a chce si ho nechat opravit. Celý se to tak trochu rozpadá, ale High Five a slečna princezna musí jít zachránit Jeana. A tak dáma zavolá na pomoc nějakýho modrýho ptáka, který rozhodně není logem žádné aplikace,
kterou bych znal, a je čas na veřejnou popravu. Ne, jako vážně, smajlice de Gina a taky jeho otce veřejně popravit. Já si nedělám srandu. Ale v poslední chvíli přichází dva borci na záchranu a robota deaktivují. Ten spadne přímo na smajlici a zláme jí zuby. Cool, ale mobil už se přeinstalovává. Dáma v servisu zapojí kabel a mobil se přeinstalovává. Cool, konec. Už se to nedá zastavit. Fakt ne, ale v mobilu to nevzdávají a tak je napadne, že by mohli poslat poslední zprávu té holce, která se tomu klukovi líbí, a tím ho nějak přesvědčit, ať mobil nepřeinstalovává. Ok, to fakt ani trochu nedává smysl, že ne? Nebo jsem sám? Dává to někomu smysl? Slečna princezna řekne Jeanovi, že ho má ráda. Dostaneme extrémně podivnou kompilaci momentů z filmu a Jean nahodí hned několik ksichtů. A kluk pošle zprávu s animovaným smajlíkem. Holka mu řekne, že s ním půjde na ples, blávlá, emoce, keci, keci. A kluk prostě vyrve mobil z kabelu. Tím by si zničil mobil. Jako, to prostě nemůžeš jen tak vypojit. Ale ne, jo, v tomhle světě prio, můžeš prostě uprostřed reinstalace jen tak vyrvat kabel a doufat v nejlepší. Skvělý. Všichni žili šťastně až do smrti. Jean se stal nejpopulárnějším smajlíkem a slečna smajlice má tak trochu posmajlování, takže teď borec nemá v mobilu asi nejspíš usměvavýho smajlíka, ale možná to Jean zvládne. Otázka v tu chvíli je, je tohle nejhorší animák vůbec? Ne, v žádném případě. Je hodně špatných animáků, který jsou mnohem horší, a tenhle film má těch pár momentů, který vypadají solidně. Animace není vůbec špatná a jsou tam i momenty, kdy jsem se trochu zasmál. Ale problém je, že celkový příběh je podivný, špatně využitý a plný vynucených zmínek na reální aplikace. Měli byste se na tenhle film podívat? Hele, proč ne? Udělejte si vlastní názor, ale já už ho znova fakt vidět nepotřebuju. Díky všem členům kanálu a těm, co si zapli zvoneček, a koukněte na další chvilku. Třeba na tuhle. Ok, hashtag díky. Fuj, ech.